I přes reprezentační přestávku nebyla v listopadu na palubovkách Kooperativa NBL nouze o skvostné akce. Tady je nejlepší osmička. Rubriku Top 8 startujeme poctivým zakončením Šimona Prušla. Brněnský pivot doručil míč tam, kam patří. Varování pro všechny. Kouzelník Marek Velš je zpět v lize, aby svými triky deptal obrany soupeřů. Rozehrávač Olomoucka už třeba vyčaroval tuto famózní přihrávku. Naši přehlídku zpestříme i defenzivním kouskem, s kterým se vytasil stále zdatný skokan Kamil Švrdlík. Zpět ale k pořádným dunkům. S jedním takovým se představila nová ústecká panda Mejší Daily. Další smečarský příspěvek, tentokrát v podání nymburských aerolinek. Rychlý break pilotoval Jonathan Watson. Správný kapitán jde příkladem. Tomáš Pomykálek vyběhl poctivě do útoku, aby důrazně napravil neúspěšné zakončení spoluhráče. Stříbrná pozice patří Oleksandru Mišulovi. I přesto, že měří sotva 190 cm, nemá s efektní atletickou show žádný problém. Zpět ale na folimanku. Televizní bitvu domácích sov s válečníky ze severu rozsekl Tajnikol s vítěznou trojkou. Jeho degr ovládl listopadové Top 8.